Napenené elixíry, horiace a iskrivé nápoje, zázračné dezerty, aj interaktívne hry a kvízy. Navštívili sme rajské miesto všetkých fanúšikov ságy o Harry Potterovi. V interiéri podniku, ako vystrihnutom zo školy v Rockforte, hostí na želanie oblečú aj do kostýmu obľúbenej čarodejníckej fakulty. Vítejte ve světě čar a kouzel a plného magických drinků. Tento nápad vlastně majitelé měli už delší dobu, konkrétně od roku 2023, a začali intenzivně pracovat na veškeré dekoraci, nápadech. Majitelia ako fanúšikovia Harryho Pottera vedeli, že v zahraničí fungujú podobné koncepty takýchto barov. V Česku v tom čase nebol žiadny. Se můžeme i podívat na spousty obrazů, které jsou kouzelným světem inspirované, a spoustu dekorací a ručně vyráběných detailů. A jak jste jistě poznali, tak tento magický svět je primárně věnován světu Harryho Pottera. Zde máme slibované magické lektvary se všemi různými efekty. Jako první levandulová mlha s bublinovým efektem. Dále máme lektvar proměny. Další, k čemu přesně slouží gumová kachnička výbornému lektvaru. A poslední máme ohnivou číši s ohnivým efektem. Například nový přírůstek tento kufr i ručně vyráběné lektvary. Spousta obrazů opravdu jako v Bradavicích, jeden na druhém. Když budeme vhodní, tak možná i začnou mluvit. Co by to bylo za bar na Harryho Pottera, kdyby jsme zde nemohli propůjčit kabáty ze všech kolejí a samozřejmě i čarodějné klobouky a kouzelné hůlky. Už rok a pol v bare organizujú každé 2 týždne interaktívne kvízy. Stále sa nájdú otázky, ktoré dokážu prekvapiť. Majitelé zde vynaložili veliké úsilí, aby to bylo opravdu velice autentické ze světa Harryho Pottera, aby se tady každý cítil, jak měl. A ty kvízy opravdu tomu patří. Tento strop je také samozřejmě ručně vyráběn přímo majiteli, kteří si na tom dali velice záležet. Najzaujímavejšie dekorácie si majitelia vyrábajú sami. Napríklad búrkovú oblohu vytvárali asi týždeň, takisto aj Dementora pri vchode či knihu Monštier. Zde si můžete ze světa Harryho Pottera posloužit výbornými dezerty. A teď tedy u slibovaných lektvarů. Nejenže každý má úplně jiný efekt, některé kouří, jiné se třpití, jsou opravdu specifické, tak zde i máme možnost, že si můžete namíchat svůj vlastní. Ascendio!